půjdeme na to téma, které patří sem právě a teď. Cesta k moudrému biznesu. Já bych vás ráda během tady tohoto času provedla 3 otázkami nebo inspirovala k přemýšlení, protože to je otázka hledání. Jednak, co to znamená moudrost v biznise? Druhá otázka je, čemu se věnovat ve vzdělávání v současné době. Mnoho toho tady bylo řečeno, krásná gradace. No a potom je otázka, jestli se a jak se dá moudrost rozvíjet. Moudrý biznis, to je vlastně vize jakéhosi pohledu do budoucna, jak by se biznis a podnikání mohl dělat. Možná jinak než kvantitativně. Použiju to slovo kvalitativně, ať zase je to vždycky otázka vysvětlení. Ale tak, aby v podstatě měl smysl, už to taky padlo, měl užitek pro nás i pro ostatní. Byl dělán udržitelně v souladu vlastně s celou planetou a ještě nás bavil. Cesta k moudrému biznisu, 3 slova. Zkusím osvětlit, jak já je chápu a jak vás možná budou inspirovat. Biznis. Z mého pohledu biznis je vlastně prostor, ve kterém může každý projevit svoji tvořivou energii. A každý to dělá. Protože ten biznis je vlastně jakési hřiště, na kterém úplně všichni operujeme. Ať chceme nebo nechceme, vědomě, nevědomě. A v důsledku je to nějaká síť, do níž jsme prostě zaangažovaní. A jsme tam všichni vzájemně závislí. Otázka je, jestli si to uvědomujeme. Jo. V momentě, kdy si to uvědomíme, tak taky víme, že vlastně obrovsky záleží na tom, jakou kvalitu svého myšlení, chování a činění do toho biznesu vnášíme. A že nám to vlastně dává zpátky nějakou odezvu. Moudrost. Jenom zkuste si naladit, když slyšíte slovo moudrost, co vám přijde. A k tomu ještě moudrost biznesu. Taká asociace, která se vám tam objeví. Moudrost. S moudrostí se potkáváme v podstatě od našeho dětského času. Každé dítě má v sobě neuvěřitelný potenciál moudrosti. Kdo máte malé děti a pozorujete, tak víte. Moudrost se samozřejmě rozvíjí a vyvíjí zkušenostmi. Přichází naše vnitřní moudrost, která je vidět velmi často v očích a v pohledu. A to podstatné je, že vlastně jsme moudrostí obklopeni a zejména v přírodě. Ve všech právě biosystémech je mnoho moudrosti, které potřebujeme pochopit a přenést ji do toho našeho systému. Moudrost všemi filozofy je považovaná za nejvyšší ctnost. Velké téma ctnost, nové slovo tady máme, můžeme to nazvat hodnoty, soubor hodnot, které vedou k ctnostem. Za mě moudrost je vlastně náš takový vnitřní kompas, našeho poznání, chápání světa, těch map, které v sobě máme, na základě něhož se rozhodujeme a který nás vede. Je dobré se o moudrost starat. Cesta, 3. slovo. Cesta je pro mě život. Cesta je zkoumání, prošlapávání různých cestiček, pochopení, jak věci souvisí, kladení si otázek, zpochybňování toho, čemu věříme. Je to vlastně naše učení. Zase to tady krásně už padlo. To je to učení životem, tou cestou. Je to vlastně proces vzdělávání. Možná v tom širším slova smyslu. To vzdělávání, který je hrou, je to přirozené. No a když se podíváme teda na tyhle 3 slova, business v tomto kontextu, moudrost a cesta, tak já jsem si prošla vlastně cestou vzdělávání už někdy od roku 86 a podnikání od roku 91. A za poslední 3 roky jsem změnila mnohá paradigmata, co jsem si myslela a jak jsem se chovala právě v biznesu a v podnikání. A dala jsem tomu symbol motýla. Čili symbol motýla je pro mě v podstatě takové vyjádření za prvé lehkosti a radosti. A za druhé je to neuvěřitelné učení o transformaci, proměně formy, kterou tím, co žijeme, můžeme vlastně udělat a získat. Ten motýl prostě tu transformaci dělá. Teď k druhé otázce. Cesta k moudrému biznisu. Na základě toho, co jsem řekla, ve své podstatě se dá také přeložit jako vzdělávání k ctnostem lídrů. Jo? Protože cesta vzdělávání. Vzdělávání k ctnostem lídrů. Moudrost, ctnosti. Biznis, lídři. Už tady bylo hodně řečeno. A teď je otázka, jak se podívat na to, co má teda vlastně jaký smysl má to vzdělávání a co jsou tam za důležitá témata. To trošku utíká. Lídr je první možná oblast, na kterou je dobré se podívat. A možná to nemusí být slovo lídr, ale je to člověk, osobnost toho člověka.
A osobnost člověka jako takového, poněvadž ten člověk je vlastně hybatelem těch změn, a jestli je lídr jako formálně, neformálně, je to jedno. Důležité je podívat se na určité principy, které vlastně žijeme. Integrita, která tady zazněla. Integrita, propojení vlastně našeho myšlení, našeho srdce, cítění a našeho chování, tak, abychom se dostali do spojení sami se sebou a mohli se rozhodovat. Tvořivost, obrovsky důležitý. Čím dál tím víc se sama já dostávám k tvořivosti a k tomu vlastně dětskému zkoumání toho, jak věci můžeme dělat jinak a nechat se inspirovat. Další, talent a vášeň. Myslím, že je obrovsky důležité se vždycky zabývat tím, pro co máme talent, co nám jde samo, co nám donáší energii a co nás baví, kde máme tu vášeň, kde máme tu jiskru v oku. Protože v momentě, kdy začnete pracovat s lidmi, kteří mají talent a vášeň, tak máte mnohé vyřešeno. Veškerou motivaci máte vyřešeno. Další věc, starat se o hodnoty a ctnosti. Skutečně se podívat na to, čemu věříme, co je ten náš vnitřní mechanismus pro to rozhodování a jakým způsobem vlastně jsme s tím vším v souladu. Rozvíjet tady to. Jeden prvek. Vzájemně k užitku. Už to tady padlo, užitečnost. Já to vnímám něco jako samozřejmé, ale není to úplně samozřejmé. Vždycky je dobré si položit tu otázku, jestli to, co dělám, je skutečně užitečné pro mě, pro toho druhého, ke komu se to dostává, ale zároveň i v podstatě pro tu společnost, nebo pro ten náš svět, ve kterém se my pohybujeme. Takže zabývat se vzájemně tím, co vlastně tvoříme, jestli to má užitek či nikoliv. Tak to jsou za mě takové kapitolky, které v podstatě slouží k tomu, jak se zaměřit na tu osobnost a rozvíjet osobnost. A druhé téma, druhá oblast, která mě připadá v současné době neuvěřitelně důležitá a vnímám ji právě hodně v jiných kulturách než té naší, a to je naučit se společné diskuzi. Ve společné diskuzi je prostě mnoho moudra. Naše diskuze většinou probíhají tak, že každý prosazuje svůj názor a ještě se učí v trénincích, jak ho prosadit. Kdežto diskuze, které se vedou a přináší vlastně skutečné moudro, jsou diskuze s respektem a s nasloucháním druhých. A společné vytváření toho nějakého nového objevu, toho výsledku, na základě toho, co každý do té diskuze vloží. Je to určitých dovednost, které je potřeba se naučit. No a třetí otázka, jak se učit moudrosti. Z mého poznání je to učení skrze prožitek. Možná ještě posouvám zážitek, o kterém tady bylo, do prožitku. To je vlastně forma právě toho vnitřního tvoření, toho procesu, se kterým se úplně spojíme. A můžeme si řadu věcí uvědomovat a reflektovat je. No a druhou oblastí, také tady zazněla, je to inspirace příběhy. Příběhy nás učí, ať jsou to pohádky, bájky, nebo v podstatě i ty mýty, které tady jsou. Příběhy nás učí a když na nimi přemýšlíme a vedeme společnou diskuzi, tak se mnohé dovíme. Zdá se, že to je celkem jednoduché, poněvadž jako to je taková kaskáda jako podnětů, které už tady všechny zazněly. Nicméně velmi často platí, že to, co je jednoduché, neznamená, že je snadné. Totiž jde o změnu myšlení, o změnu pohledu vlastně na to, dovolit si věci dělat jinak. Když jsem si připravila tuhle prezentaci, tak mě přišel tento citát od Gandhiho. A on tak maličko souvisí s tím, co jsem tady chtěla říci, protože vnímám, že je moc důležité se zamyslet nad tím, jakou kvalitu každý z nás přinášíme do našeho života, do našeho biznesu a tím pádem do společnosti. Protože jestliže toužíme potom žít v nějaké harmonickém prostoru, v nějaké harmonické společnosti, tak celé to začíná prostě od toho, jak o tom přemýšlíme, jestli se tím zabýváme. A jestli máme dostatek vlastně našeho poznání, moudrosti k tomu, abychom to mohli dát dál. Takže tím mým příspěvek cesta k moudrému biznesu.